večer, přátelé, mám tady pro vás další auto, vezeme Mazdu, jak jste poznali podle volantu, je to Mazda 6, je to ročník 2014, takže vlastně poslední model. Udělám první video tady z kokpitu zevnitř, je na večer, takže je trochu vidět, jak to svítí, není to brutálně přesvícené, venku to vypadá zhruba takhle. Už zapadá slunce, ale budeme se jenovat vnitřku. Takhle svítí budíky, je to docela decentní provedení. Jak jste si asi všimli, tak je tam nájezd nějakých 31 tisíc tečka, nějaký drobný. Je to zánovní auto, je to v kombíku. Teďka se tady musím zařadit. Barvu uvidíte, až budu točit video zvenku, to vám taky slibuju, že dodám. Vypadá to zevnitř docela zajímavě, velice decentně udělaný, samozřejmě v rámci možností stylu a ceny. Dá se hovořit o velice podařeném autě, ještě udělám asi pár fotek potom z interiéru za světla. Interiér je černý, takový lesní černý, klavírový lak černý, ale je to průsvitný, je to skleněný, takže třeba tady podsvětlení, klimatizace vypadá velice luxusně, to se musí nechat, to se jim povedlo. I ovládání klimatizace, čudlíky, všechno je celá přesné, pevné. Tady další krok je převodovka, tady těch aut moc není v Česku, je to automat, je vidět, jak se to i pěkně leskne, samozřejmě to osvítí. V automatu ve 2 litru benzínu 121 kW, tady těch aut moc není. Tady ještě ovládání palubních přístrojů. Tady ještě udělám takhle. Zkusím na dveře, jak vypadá, ale mu už je opravdu přítmý a můj telefon to moc nedává. Takže zhruba za tohoto osvětlení je maximum tohle, co pro vás můžu tady vyrobit. Slibuju, že teda udělám fotku a nějaký video ještě zvenku. Ale ještě to zkusím, jestli to bude vidět takhle celý. Zítra jedu na dovozovou technickou, takže zítra se tomu pověnuju trošku víc po venku, přidám to taky, takže se můžete na ní podívat. A kdyby někdo od nás chtěl auto, tak se může na mě obrátit, David, s telefonem 777-028-881. Rádi dovezeme auto i pro vás, pomůžeme s výběrem, zařídíme i papíry, dovozovou technickou kontrolu, diagnostiku a tedy. Takže mějte krásný večer a my jedeme dál. Dávej.